Vítejte u prvního dílu Unisportu, zpravodajského pořadu, ve kterém vám přiblížíme aktuální univerzitní dění v oblasti sportu. Vítá vás Patrik Stankov. Nejdříve se vraťme na začátek září, kdy se konal 19. ročník českých akademických her v Olomouci. V celkovém počtu 29 univerzit se Masarykova univerzita umístila na druhém místě se získanými 135 body. To jí dělilo o pouhých 11 bodů od vítězné domácí Univerzity Palackého. Třetí pak skončila z 99 body Univerzita Karlova. Celkově Masarykovu univerzitu reprezentovalo 223 soutěžících. A teď k medailové bilanci. Masarykova univerzita získala na akademických hrách 19 zlatých, 26 stříbrných a 25 bronzových medailí. Příští ročník českých akademických her se uskuteční v Českých Budějovicích. Na pocity jedné z vítězek se ptala Andrea Harmutová. Masarykova univerzita se na akademických hrách mnohokrát umístila na předních příčkách. Svou zlatou medailí ze skoku do výšky k tomu přispěla i Lucie Sedláčková. Dobrý den. Dobrý den. Tak jaký máte pocit z toho zisku té medaile? Za tu medaili jsem určitě hodně ráda. Bylo to, byl to závod na konci sezóny, takže byla to hezká tečka za celou letní sezónu. Takže myslím, že je fajn jste se účastnila poprvé, byla jste nervózní? Uh, úplně moc nervózní jsem nebyla, protože přece jenom už jsem měla hodně závodu za sebou a byl to konec, už jsem byla hodně unavená, ale po závodě to určitě ze mě opadlo, ale nervózní jsem moc nebyla. Byla tam nějaká opatření kvůli covidu, které jste museli dodržovat? Uh, tím, že to bylo v letní sezóně, byli jsme vlastně na venkovním stadionu, tak se to ještě moc neřešilo. Tuším, že akorát jsme nemohli být ve více lidech na sektoru. Ale jinak nějaká omezení jsem nepocitovala vůbec. Nevím. Takže žádné testování a tak, jak je to teď, tam nebylo. Nebylo. Uhum. A jaký je podle vás význam těch akademických her právě v tom univerzitním prostředí? Myslím si, že význam uh, celkově toho závodu je. Uh, je to skvěle vymyšlený, protože to umožňuje lidem, kteří se nevěnují profesionálně jakémukoliv sportu nebo konkrétně atletice, se účastnit těchto závodů a skloubit nějak sport se studiem. Takže si myslím, že to je. Fajn. Masarykova univerzita vlastně v těchto akademických hrách získala to druhé místo. Tak jste spokojeni s výsledkem? Určitě jsme spokojeni, i když si myslím, že uh, máme tam hodně kvalitních atletů, takže uh, na to první místo bychom taky mohli mít. Uhum. Tak já moc děkuji za rozhovor. A ještě doplním, že datum příštích akademických her stále ještě není znám, ale už teď víme, že se budou konat v českých Budějovicích. Pojďme se nyní podívat na průběžné výsledky vybraných univerzitních lig. V basketbalové divizi Jižní Moravy má na svém kontě mužský tým Masarykovy univerzity dvě výhry. Nejprve 4. listopadu zvítězil nad brněnským VUT 9486 a rovněž 1. prosince si poradil na domácí palubovce s Mendelovou univerzitou, kterou porazil vysoko 163. To ženy odehrály pouze jedno utkání a vyšly z něj vítězně, když porazili brněnské VUT 69-45. V listopadu se konala utkání i v univerzitním florbalu divize Moravy. Mužský tým Masarykovy univerzity si poradil s univerzitou Tomáše Batí 11-6 a s Vysokou školou Báňskou 9-6. Ženy pak mají bilanci 2-2, a to za výhry 7-5 a 8-0 nad Mendelovou univerzitou a za prohry 6-4 a 12-5 s Ostravskou univerzitou pro zatímní hokejovou sezónu shrnul Vladimír Buchar. Začátek letošní sezóny se hokejistům z Masarykovy univerzity vydařil. Za první dva měsíce si brněniční medvědi připsali šest výher a jen dvakrát odešli do kabiny jako poražení. Se skore 17-13 se tak drželi v horní polovině ligové tabulky. Listopad ale už tak úspěšný pro HC Muny nebyl. Kvůli odkladu některých zápasů a třem porážkám spadl tým z deseti body na sedmé místo. Šance na vylepšení pozice dostane tým už 8. prosince, kdy s pražskými inženýry změří síly v brněnské hale za Lužánkami. Kvůli protiepidemickým opatřením se ale fanoušci na domácí tribuny zatím nedostanou. Zpřísněná hygienická pravidla zasáhla i další akci studentského ledního hokeje. Hokejový souboj Univerzit, kdy se proti sobě postaví HC a VUT Cavaliers, museli organizátoři přesunout z konce listopadu na březem příštího roku. Na závěr bychom pak chtěli upozornit všechny příznivce univerzitního sportu, že 30. ročník zimní univerziády, který se měl konat ve švýcarském Lucernu, byl zrušen. A to z důvodu nepříznivého vývoje pandemie COVID-19 a s tím spojenými opatřeními týkajícími se cestování. To je ode mě z dnešního Unisportu vše. Budu se na vás těšit zase příště. Můžete nás dále sledovat na našem Facebooku, Instagramu a YouTube. Nasledanou.